Ahoj, dnes si ukážeme, jak můžeme využít aplikaci Skype na digitální komunikaci konzultantů na značkové prodejně. Co k tomu budeme potřebovat? Potřebujeme samozřejmě aplikaci Skype a potřebujeme chytrý telefon. Pro tuto demonstraci jsem si vybral novinku Samsung Galaxy Trend. V telefonu musím mít staženou aplikaci Skype a tu stáhnu jedině tak, že do Gmailu vložím existující nebo úplně nový účet Google. Tady tohleto máme splněno, aplikaci Skype máme nainstalovánu, takže v tuto chvíli můžeme jít vyzkoušet, jak funguje digitální komunikace prostřednictvím Skypeu mezi konzultanty na značkové prodejně. Tak pojďme si vyzkoušet, jak to funguje v praxi. Zavoláme Petře. Petro, budu ti volat. Pojďme si ukázat, jak snadná je komunikace prostřednictvím Skypeu. Voláme Petře. A Petře volá Jirka. Chce Petra přijmout hovor? Určitě. Ahoj Petro, jak se máš? Petra se má dobře. Vidíte, přátelé, tak jednoduchá a snadná je komunikace prostřednictvím Skypeu mezi konzultanty na značkové prodejně.